Ženy bojují se zločinem přímo a častokrát jsou mnohem lepší než muži. Dnešním hrdinou krimi je žena, která zachránila starší dámu, když se ztratila v lese. Krásná žena a zkušená policistka. Přesně taková je Sabina Humpálová ze Strakonic. Spolu se svým 5letým německým ovčákem Metisem zachraňuje lidské životy či chytá zloděje. Jeden takový zákrok dost možná zachránil paní Miroslavu, která se ztratila v zimě v lese, když tam šla večer hledat své 2 zatoulané psy. Paní zavolala na linku 158 o tom, že se ztratila v lese, že už jí tam hledal manžel, že teda se nemohli najít a že žádá o pomoc policii. Paní Miroslava se ocitla sama v naprosté tmě, obtížném terénu a navíc se jí začínal vybíjet mobilní telefon. Jsem ztratila orientaci a začala jsem potom zmatkovat trošičku a chodila jsem dokola sem tam, až jsem se dostala do takového místa blízko potůčku, kde byla bažina vlastně a odtud jsem se nemohla sama dostat. Ať jsem stoupla na kterou chtěla stranu, bořila jsem se po kolena do bláta prostě a podlehla jsem panice. Sabina slouží jako psovodka již 2 roky, proto věděla přesně, jak se v dané situaci zachovat. Její pes Metis se chytil stopy a záchrana byla paní Miroslavě již na cestě. Použili jsme služebního psa na vyhledávání osob v terénu, přičemž teda během půl hodinky 20 minut jsme paní našli živou, zdravou i s 2 psy. Po několika dlouhých hodinách strávených v nehostinném lese přišlo konečně vysvobození. No, prostě když jsem je viděla, tak se mi hrozně ulevilo a byla jsem jim strašně moc vděčná. Pak jsem teda ještě jim nechávala poděkovat i v rozhlase a děkuji ještě jednou touto cestou, protože opravdu pro mě udělali hrozně moc. Sabina není ovšem jen hodnou dívkou zachraňující zbloudilé pocestné. Pokud provedete něco nekalého, tak umí pěkně cenit zoubky. Tedy ne ona, ale její věrný vlčák Metis. Přesvědčil se o tom lupič z Vodňan, který chtěl ukrást autorádio a následně utéct. Sabině a Metisovi však neunikl. No, tam byl nasazený Metin na pachovou stopu, kde teda od zadní branky přes vysokou trávu pokračoval, nevím, řeknu 800 metrů, kdy se před námi objevil jeden z vytipovaných mužů a vlastně hned na místě se k činu doznal. Já bych řekla, že každá akce, která se povede a je skladným výsledkem, tak ty si cení. Přestože Sabina na první pohled působí jako křehká a zranitelná žena, nikdy se jí nestalo, že by si někdo dovolil její policejní práci znevažovat. Tak určitě si 2metrový chlap dělá větší respekt než 160 cm vysoká žena. To určitě, ale vzhledem k tomu, že já mám u sebe německého ovčáka, tak já si myslím, že ten pes udělá víc respektu, než udělá ten 2metrový chlap.